Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u našeho jubilejního, již druhého dílu vlogu vašeho oblíbeného youtubera Vlatoma. Vlatom žije. A dnes jsme si pro vás připravili něco trochu jiného. Dnes budeme dělat Let's Play Dinosaurus. Jelikož v tomhle té studovně nejde Wi-Fi, tak máme skvělou příležitost zahrát si oblíbenou hru Dinosaurus. Náš hráč bude tady již zmíněný Vlatom a ukáže nám své six skills. Takže dámy a pánové, já vás všechno vítám u vlogu Life of Vlatom. A jak už by kolega řekl, tak vás dnes provedu triple A hrou Dinosaurus. Hra je kvalitní a je zadarmo. Každý instalaci prohlíží si Google Chrome. No, to už kecuju, pojďme na to. Hra funguje, i když není internet. Hru zapnete, když máte zadní. Jdeme se rozdělí. A mezi ruce se stavit. Thank you.